Zdravím vás, kamarádi z Rybin Háčku. Mám tady další unboxing. Tentokrát nám dorazil velký balík gum od Monarch Doka. A máme tady novou barvu Pike Shada v 17 cm. Barva barbecue. Takže takovýhle krásný stejčíček na štíky. Jak vidíte, červený břiško, černý hřbet s filtrama. Krásně to prosvítí sluníčko. Do čisté vody to bude úplně topovka na štíky. Takže Pike Shad 17 cm, velmi osvědčená guma na štíky, na takovýto plynulejší vedení, není to úplně guma na propad, ale mě se na štíky osvědčila a těším se, až tuhle tu stejkovou barvu barbecue ohodím do vody. Co vy na to? Petru, zdar, rybanahačku.cz.